of all, I would like to introduce the local authorities, the local government. We are 9 members, and I think you see all of them. I would like to introduce as well my 2 friends, Jirka and Michal Kaprovi. They are from neighboring village, and they are specialists for greenery. They are from the company Who Cares for all of the green you can see today. Giving us the warm welcome. You already introduced your big team, and you know this is our last judgment for this year, and completely different than to yesterday. Yesterday a bit less than 400,000 inhabitants. Yes. Today less than 1,000, but that's very important for our competition to judge big and small communities. Takže začnu odleva. Naše kolegyně z Maďarska Andrea Boči, která je konzultantkou v oblasti turismu. Tak pak tu máme kolegyni z Holandska Marin Louis, která je konzultantkou v oblasti krajinářství. Tony Schlaus ze Slovinska, který je architektem. Pak tu máme krajinářského architekta z Německa Rudi Kerdin z Belgie, který je vlastně naším předsedou zvoleným a je také krajinářským architektem. Eamon Stafford z Irska, který je také konzultantem v oblasti turismu. A z České republiky tu máme 2 zástupce, Inku a Jarka, kteří jsou také krajinářskými architekty. Určitě všichni znáte. A v neposlední řadě představím sám sebe, jsem Martin Wagner z Rakouska a jsem architektem krajinářským. Krásné dopoledne, vážený pane starosto, vážení a milí občané Kostelní Lhoty. Já bych chtěla z tohoto místa poděkovat panu starostovi a celému zastupitelstvu a hlavně vám, občanům, za to, co jste dokázali. A samozřejmě mám velkou radost, že tady vidím obrovské množství dětí a vidím, že Lhota žije a doufám, že si to ještě v těch následujících hodinách užijeme všichni společně. Takže díky za pozvání a mějte se a přeji, ať teda to dnešní hodnocení dopadne na 1 s hvězdičkou. Já jsem se účastnila hodnocení ovocných koláčů. Při 17 vzorcích jsem málem umřela, ale nakonec mě starosta zachránil meruňkovicí, pravděpodobně místní provedence, takže
díky a těším se na vás v těch následujících hodinách. Blahopřeji k zaslouženému a férovému vítězství. Tak skutečně hodnocení bylo anonymní, byl to skvělý ovocný koláč, bylo tam snad všechno ovoce, co vás napadne, včetně ringlí a třešní, ale hlavně, co měl tento koláč navíc, měl ještě speciální květinovou dekoraci, takže to bylo takové to těsné oprsa proti druhému místu a opravdu jsme nic netušili, když jsme chutnali a vybírali a neumřeli jsme u toho při tom množství vzorků, ale je pravda, že když se potom ukázalo, kdo vyhrál, tak starosta byl poněkud konsternován. Blahopřejí, předávají poukázku panu Šťastnému, jehož předzahrádka byla vyhodnocena jako nejkrásnější. Tak, vážená paní senátorko, vážená paní bývalá ministryně, vážení pane náměstku města Brno, vážení hosté, moji milí Lhoťané. Co říci, Antoine Floral Europe. Klepu se ještě teď, takže musím říct, že moje slovní zásoba těch slovíček, kterými muži máme na celý den, už se dneska asi vyčerpala. Takže přemýšlím, co všechno bych vám řekl, ale určitě budu chtít poděkovat, to určitě, ale předtím jenom lehce zavzpomínat na tu minulost, protože opravdu to už je jako kdyby to bylo nedávno, kdy jsme teda zjistili ten úspěch v zelené stuze a strašně rychle to uteklo. Bylo strašně málo času na to připravit a nakonec jsme to teda snad trošičku aspoň zvládli, aby jsme neudělali úplnou ostudu. A musím říct, že těch posledních několik dnů až týdnů bylo hodně vyčerpávajících a bylo to znát na celém našem týmu a musím říct, že ještě před několika dny jsem úplně tu soutěž Antoine Floral neoslavoval, ale musím říct, že o to víc si ten dnešek užívám a já věřím, že to užíváte taky, takže tohle opravdu je neopakovatelný okamžik a myslím, že bychom si ho měli všichni užít. Vzpomínám ještě na několik posledních dní, zejména je to asi týden, kdy přijel Český rozhlas do naší obce se zájmem o tuto soutěž a kdy jsme procházeli obec a oni zkoumali a zjišťovali, jak se tady připravujeme, tak musím říct, že to opravdu u srdce pohladilo. A když jsem viděl, jak se škrábou vrata, jak se sází květiny, jak se natírá, jak zkrátka vy všichni jste tomu dali maximum, aby to dneska trošku vyšlo. Takže já bych vám chtěl moc poděkovat. Chtěl bych poděkovat komisi, že dorazila, že přijela, že snad i když zmokla, takže se jim snad u nás v obci trochu líbilo. OK, dobrý večer, kostelný Lhota. Even I couldn't understand the speech of Thomas, of the mayor, but I could understand
of your mimic that you are proud of your village. Když jsem nerozuměl úplně přesně, co Tomáš říkal, tak můžu vidět na vašich tvářích, že jste hrdí na svoji vesnici. And you can be proud, and I will tell you why. A opravdu můžete být hrdí na svoji vesnici a já vám řeknu proč. The judges of Entente Florale Europe have been on journey for nearly 1 month till now. Porotci soutěže Entente Florale už jsou na cestě skoro měsíc. And every evening after judging, we are meeting the people of the city or of the village we have judged. A každý večer, když děláme posuzování, tak se setkáváme s lidmi buď z té vesnice, anebo z toho města. We have never met that many people at night. Nikdy jsme se ještě nesetkali večer s tak velkým množstvím lidí. And maybe I should say that the competition of Entente Florale Europe is so many things have to be shown over there. You have to talk about your landscape, you have to talk about the education on your child. Co se týče této soutěže Entente Florale Europe, tak vy se na to musíte opravdu hodně připravovat. Je spousta věcí, které se musí udělat a které je potřeba ukázat. But one of our 10 criteria is the involvement of the people which are living here, of the people which have prepared so many things to show today to the judges. Ovšem jedním z těch kritérií této soutěže je rovněž zapojení lidí, jak moc se účastní na všech těch akcích obce. And for that, many people we should clap our hands again, I would say. A právě těmto všem lidem, kteří se toho účastnili, bychom měli opět pořádně zatleskat. Je to velmi malá věc, ale měla by nám všem připomínat tento den veškeré úsilí, které jste vy všichni do toho dne vložili, a myslím si, že byste měli najít nějaké vhodné místo, kde by tuto malou věc všichni mohli vidět. The result itself will be announced on the 15th of September in Slovenia. Výsledek bude oznámen ve Slovinsku 15. září. And if just 5% of Kostelny will go there, you will be for sure the biggest troop. A kdyby aspoň 5% lidí z Kostelní Lhoty přijelo, tak si myslím, že to bude skvělé. It will be very important to meet the other participants over there, and you can also show what your village stands for. A bude také důležité pro vás zde se setkat s dalšími účastníky a představit vaší vesnici a ukázat, co jste zde dokázali. And because we are a competition of sustainability and protecting our environment, I would, how should I say, it would be a good idea to share a bus with Bruno to go together there. A protože je to soutěž, která se týká udržitelnosti a ochrany životního prostředí, možná by bylo fajn, kdybychom zorganizovali autobus a všichni tam jeli společně. So thank you very much. Enjoy this evening. You have worked very hard for that project, and now it's time to make party and celebrate. Thank you very much. Takže vám moc krát všem děkuji, užijte si večer, pracovali jste opravdu tvrdě, takže si to zasloužíte. Thank you very much, Martin, and all jury. Thanks for your visit. It was perfect. Thanks.